nemáte roušku. Tam se vás, proč nemáte roušku, je to nařízení vlády. Je to nařízení vlády, máte mít roušku. Jménem zákonu vás vyzývám, nasaďte si roušku. Ještě jednou mě urazíte, nějakým prostým slovem, budu to brát jako přestupek. Opakovaně vás vyzývám, jménem zákona, nasaďte si pokrývku úst, nasaďte si roušku nebo šátek.